Ahoj, dneska vám ukážu, jak si můžete udělat luxusní kokosový jogurt. Proč byste si ho měli dělat? Je lahodný, je plný probiotických kultur, takže podpoří vaše trávení. Jsou v něm super tuky MCT, který vám dodají rychlou energii. Dá se použít na slano i na sladko. A díky tomu, že je nepasterizovaný, tak obsahuje velké množství antioxidantů a enzymů, který podpoří vaše tělo. Co k tomu potřebujete? 300 g kokosové dužiny, anebo 150 g kokosové dužiny a 150 g kešů namočených ve vodě. Původně to bylo 100 g kešů, ale jakmile to namočíte ve vodě, tak jich to nabíde během hodiny na 150. Potom vodu z jednoho mladého kokosu, nebo můžete použít panenskou kokosovou vodu z lahvičky. A probiotika. Stačí 1/4 gramu, velmi málo. Doporučuji kvalitní probiotika, aby to opravdu ten jogurt sfermentoval. Až bude jogurt hotový, tak si ho můžete nazdobit pravou čokoládou a osladit divokým palmovým nektarem. K tomu se dostaneme. Použijeme zhruba těch 300 gramů, tentokrát uděláme jogurt bez kešu. Hodí se vám vysokovýkonný mixér. Já používám Vitamix, další varianty jsou třeba G21 nebo Omnimix, Omniblend. Vodu z kokosu si slejeme přes sítko, aby nám tam nespadl kousek dřevin, toho dřevnatýho obalu kokosu. To bych v tom jogurtu nedělal úplně dobře. A tohle je teda jogurtový základ ještě bez těch probiotik a teď to důkladně promixujeme. Promixujeme to tak, aby to bylo úplně najemno. Může to trvat minutu zhruba a může se u toho ten jogurt i klidněji zahřát. Jestli vám přijde divný, že na tom mixéru mám takhle přiloženou ruku, tak je to proto, že při minulém natáčení jsme ztratili ten vršek, tak nechci mít jogurt na stropě, bylo by to škoda. Takže teď si jogurt přelijeme do jogurtovací nádoby. Jogurtovací nádoba je název pro nádobu z IKEA, která je úplně normální, je skleněná, to je důležitý. A má víčko, to je taky důležitý. Jogurtu tam nalijeme zhruba do 2/3, protože on potom nabide a byl by všude okolo nádoby, když by byla plná. Takže nádobu teď nezavřeme úplně, jenom ji přivřeme a dáme ji do tepla na 8 až 12 hodin. Já používám sušičku a nebo troubu, ale v troubě nastavím úplně nejnižší teplotu a pak nechám po otevřený dveře. V zimě ji taky můžete dát na topení a obalit nějakým ručníkem, je to nejjednodušší. Potom postupně ochutnáváte, zhruba po těch 8 hodinách začnete ochutnávat, jestli už je jogurt dostatečně kyselý. Takže po 8 hodinách vypadá jogurt takhle. Jsou na něm vidět drobné bublinky, což je důkaz toho, že fermentuje. Chutnal jsem si ho a chutnal mě na kysle, což je přesně ta chuť, jakou od jogurtu očekávám. Teď tu nádobu zavřu a dám na chvilku do mrazáku nebo do ledničky, aby se to tak sedlo. Dám to tam do mrazáku třeba na hodinu, do lednice bych to dal přes noc. Tak, a je čas na konzumaci, uplynula hodina a já si jdu na mrazáku pro jogurt. Je krásně vychlazený. A dám si ho z kousky čokolády. A divokým palmovým nektarem, který je podle mě nejlepší na dosazení právě tohoto jogurtu. Chutná tak jemně karamelově, s nádechem trošičku barbecue, on se tomu výborně hodí. Jogurt si můžete skladovat v lednici 5 až 7 dní. Bude postupně měnit svoji chuť, bude čím dál tím kyselkavější, ale i po 7 dnech je pořád úplně OK. Takže si jogurt užijte stejně, jako si ho užiju teďka já.